Slyšel? Já se nechci otočit. Čus, já jsem Šufrejka a dneska tady máme další videjko zase z Minecraftu, ale dneska tady máme lidi konečně nějakou tu hororovku. Vlastně po delší době, vlastně moc dlouho jsem teďko v Minecraftu nenatáčel hororovky a zvlášť tohleto je předělávka Fazmofobie v Minecraftu. Mapa vypadá úplně totálně luxusně, i když jsem koukal, že ještě některé nějaký mapy, co tam jako ještě nejsou dodělaný v té hře, tak tam asi ještě nejspíš budou dodávat, na což jako musím říct, že se docela těším, protože jestli tam budou ještě nový mapy někdy v budoucnu, tak to bude fakt super. Mapa je fakt propracovaná, takže určitě se máte na co těšit, bude to docela dost jako celkem zajímavý. No a já doufám, že si videjko užijete, takže pokud jo, určitě hoďte like, a když tady bude, dejme tomu nějakých těch klasických 800 lajků, tak prostě třeba natočíme pokračování. No nic, užijte si videjko. No ok, tak jsme teda z té Fazmofobie, a počkej, co to, musíme vybrat nejdřív teda kontrakt. Víte někdo, jak to, počkej, join game. Oh! Dejte si join game na to všichni. Máte všichni knížky, co tam je? Getting started, my items, buy items, select kontrakt. Já dám kontrakt. OK, čumte na to, tady jsou dokonce i mapy, že coming soon. Takže máme tři mapy, já bych to viděl asi nejdřív na tu základní. Aha, na to je základ. Tanglewood? Aha, počkej, Tanglewood je prej professional, tak to nic. Takže na začátek, Anglefield, což je tady ten domeček, tak ten bych asi dal, right click to pick a contract. To je Edgefield, to je Edgefield. Edgefield. OK, takže tohle, back to mind menu. Jasně, to máme jako kontrakt a teďko si musíme přidat teda itemy, takže co chcete teda, aby jsme vzali? Potřebujeme termometr, baterku. OK, já jsem přidal počkej, termometr. Já mám nula peněz, já nemůžu nic tam, jo, a item. Maki, proč to leftla? To bylo omylem. Hej, ale počkej, já tam nic nemůžu přidat, já nic. Mně to taky přijde, že nemůžu vůbec přidat věci, protože podle mě nemáme žádný jako peníze, nebo já no, nevím. No, OK, tam máš buy items, ano. A to můžeš kupovat za peníze. Ano. A tam máš i my money a máš nulu, takže musíme... Takže. Musíme jíst odohrat něco. Vejde si teď kouknu, co tady ještě v té knížce, co tam je. Red light, red light. Co když to zničím? Nenič to, Maki. To když to zničím, a jak to zničila? Já to nebyla. Ne. Ne, fakt jsem to nebyla. Co jsi zničila? Já? Nic. Ale já to nebyla. Jo, tak jsem teda teďku to tam přečetl, co jsi Maki zničila. Já jsem nic nezničila. To zničil jeden z nich od sasů. Ne, kdo já nemůžem ničit. Pozri, já nemůžem ničit. Okej, takže jestli to teďko funguje, tak hej, dejte rady. Máte tu červenou vlnu, tak dejte rady. No, už mám červenou vlnu. No, pravým tlačítkem, Maki. Budu ve skříni. Oh, okej, start! Teď to bylo not ready, anebo... No, to je jedno. Tak jo, jdem na to. No, ale sanity pills žádný nemáme, takže jsme to podle mě totálně v řiti. Edgefield, dobře. A tohle je nějaký testovací jako kolo? Ne, že to je první normální level. Ten nejlehčí level, co by mohl být, prej. Že napiš, máme takový kníček. To je guidebook. Pak tam můžeš mít jako... To pick-up tool, ti můžeš možná něco sbírat. Hele, počkej, tady jsou nějaký věci, ne? Ano, to si bereš, aha, tak to jsou nějaké. Tak já berem termometr. Jo. Maki, pojď sem. Vždyť já tam nic nevidím. Každý si něco seberte, spirit box. Tak já beru MF-ko, ten reader, jo? Okej, já mám termometr. Čaruj celou kamerou. No, ty ho najprv někdy položíš a my to potom uvidíme, pozri. A flashlightu si vemte každý. Takže ty kamera. Někdy položíš a my potom dojdeme sem a uvidíme to, co je na té kamere a tak zjistíme Ghost Orb. Jo. Jinak vejď, já se ještě kouknu na tu na tu flashlightu. Jak se zapíná? To by mě zajímalo. Co se děje? Co tam už máš? Já nevím, něco tady nějaký blesk tady byl nebo něco. Já už to slyším taky. Slyším musnou hudbu. Počkej. Zapnul si, zapněte světlo, ne? A jak si zapneš baterku? Já mám dvě. Kdo vypnul? Nevypínejte to. Počkej, nebylo to už nějaký účinek toho ducha? Já nevím. Já jsem měla tu baterku a už ji zase nemám. Kamo, já ak tu vyskočím na stoličky a já to nebudu točit, jakože fuck you. Ale prdlajs. A jak se ta baterka zapíná? Já jsem na to taky nepřišel. Oh no. Dobře, tady teda vůbec nic, já nevím, kde mám teda najít nějakého toho ducha. No on se ti zjeví někde, nebo máš různý indicie, kde je. Já nechci mít. Já jsem teďko slyšel nějaký divný zvuky teďko. Je taky. Já si dám asi zvuky navíc, protože houby vyslyším. Houby vidím, viď? Lidia, toto bude asi, tuto je 14 stupňů.
Cože? Jak si vůbec používá ten EMF reader? Klikni pravým a tím ho zapneš. A jako co mám, co mám na něm vidět? A když to bude duch, tak se to bude, tak se to rozsvítí by se malo. OK, tak počkej, jdeme do sklepa. Pojďte, ne, jdeme do sklepa, pojďte. Jo, Maki, já nechceš rozsvítit třeba? Proč vždycky nedosvítíš? Já nevím, tak je to takový intimčo, že když máš zhašíno. Mám sem dát kameru? Šíno. Mám sem dát kameru, alebo mám si už šetřit? Jak chceš ty? Najprv najdeme, že kde bude duch a potom tam uplesněme. Vylutíme, nemůžem. Oh! A! Ne, to samo. To duch. Počkej. To duch. Jo, počkej, to si tady můžeš vypnout a zapnout světla dole, jakože elektřinu. Generátor, či to je pojistky tam? Jo, pojistky. Pojistky, že keď to duch vyhodí. Co pískalo? Ne, u mě, ten EMF reader mě pískal. Tady, já jsem vlezl nahoru a najednou začal pískat. No tak to je tady v týhle tý. Tak Paťo, plejsni kameru takto, z tuna, nech se pozera směrem tam. Kde, já tě nevidím, je tu moc málo. To nevidím. Počkej, jak to mám položit? Geč? Je! A nevíš, Vendo, kolik jsi tam měl, když ti to pípalo? Nevím, ono to najednou pípalo, ale najednou z ničeho nic to právě přestalo. Jinak na tu kameru si můžete dát, že right click plus shift, shift drž a dej right click. Na tu kameru. Vendo, ta kamera nefunguje. No, shift a right click. Nefunguje, jasně. To je nether portal, Může mít nahoru, může mít, jestli chcete. Já už jsem nahoře. Tu máš termometr. Mají tady i vanu. O termometr, počkej, takže 13 stupňů tady mám, jo? Tady je 13 stupňů jenom. Kdo zasnul zase? Ne, spadly pojistky. Pojistky down. Vyhodil. Počkej, tak to chcete jít dolů? No musíš je nahodit. A kdo je nahodí? Odej dochodí u mě! Ne, ne! A kde seš? Jde dolů! Zase se vidím na kamere. Bej 20 stupňů je dole na kameře, prosím tě, na tom termometru. Ježiši! Kde jste, boha? Pojďte dolů! U té kamery jsme. Já jsem v té kamere a já se tam nevypohnu. Hej, kdo to zobral? Pojďte dolů. A proč tam nešel sám? Ne, nepůjdu sem sám. Jsi zbláznila, ne? Počkej, jak kde se tam? Zapni to, no to červený. To a zapni tě, prosím. Dobrý, už to funguje. No, ježiš. 15 stupňů, 17. Jdeme teď nahoru. Jdem nahoru ze sklepa. Dobrý. Hovno, já se vidím. Pojďte teda nahoru, že jsme ještě nebyli. Já už jsem tam byla, nic tam není, hezký ložnice. Ale musíš tam mít oné termometr, alebo MF-ko. Počítače. Dali, čo máš? 12 stupňů, dej 20, tady bylo 12 před chvilkou, teď dej 19. Tak to by mal být tím pádem. Kdo chce ten termometr, kdo nemá něco? Daj mi spirit box. Já nemám nic. Či ne spirit box, ale. A dobré, já mám EMF-ko mám. Tak jdem nahoru, pojďte, já jsem tam ještě nebyl. Já mám tu knížku, do které můžeš psát. Jo, tak kdyby náhodou. A nevím, jak se do ní píše. Je to v pohodě, tu je. To musíš dropnout, to musíš zkusit shift a pravé a tím dropneš. No jasný, to... Kdo zase vypnul pojistky? Ježmera, vole, ten duch, ne, demente. Ty vole, asi určitě my, když jsme všichni nahoře. Nikdy nevíš. O můj Což bože. Zvuky, já to jdu nahodit. Maki, tak to záhadně zomrala. Velmi divné zvuky tady teďka jsou. Prenásledovali ju. Jsem neslyšel nic. Enderman. Z ním teda jako nevidím vůbec nic, takže to takový trošičku... No, máme to. Podivné. Už zase jdou světla. Hej. A mám, jak se tě dostajem? On není hore, není hore určitě. Žádný důkazy zatím nemáme, že jo? Ne. Jedině, je tak ten MF, ne? Ha! No, musí to být na pětce. Musí být na pětce. Je to na trojce. Na trojce. Na trojce. Musí být na pětce, aby to... Na pošti umyvadlo. Proč mě přišel, že tady za náma něco se stalo? Wait. 11, tady mám... Dva? Dvojku mám. Nic nemám. Dvojka. To by mal být, to ne je, někde dvojka tu je. Dvojka je na hovno. Počkaj, tu mám 12 stupňů, tady je nejde. Nebude to tady? Abo počkej, tady. Ne, nic. Tak on je prostě na tyto chodbe. Oni, jak nejvíc máš to? Jsme měli trojku, no. Hele, ty jsem slyšel něco. A já. 4, 5! Kde? Kde jsi? Vím, tady. Tu je 5. Tady. To je zvenku, prosím tě. 2,5. Bylo 5, tak si to zapíšme. 4. Jiný zvuky. Maky nám tady vyhazuje věci. UV lampa. Ale nemůže být Já freezing. Se snažím ji nějak zprovoznit. Ale to není v minusu, takže freezing to ještě není. Ty jsi zdal EMF 5, tak máme EMF 3. No. Já měl na EMF-ku 3. Já mám freezing, a to mám len jedno, já to mám minimálně jednotku, takže není to freezing. Není to freezing. Já měl maximálně 3 teďko v tom EMF-ku, tak počkej, já si tam dám spíš do evidence, jako asi to EMF-ku dáme, no.
Co? No, čo? Problém. Problém. Jak jsi to udělal? Tak to. Ježišmarja. Takže je to tady, tady to je určitě. Tady se nachází. Tady to musí... Co to bylo? Co to je furt za divný zvuky, jak kdyby se něco spavnovalo? A ježiš, vy už máte bludy. Však se něčo i spavne, však máš bludy. Jak to dělá ten týpek, že je tak rychlej? Tím, že je duch. Taky nevím. Tím, že je duch, maybe. Co to bylo? Pětka byla! Pětku, mám pětku! Vidíš? Kde jsi? Nahoře. Kde úplně hore? Jakože v druhém patře. Teď byla tady... A kde? Tady, tady je pětka přesně. Ukáž. Čím jde na to? A freezing tady není. A pojď sem, podívat za mě. A slyšel jsem jako kdyby byla jak, voda. Jak, nebo já jsem spíš slyšela teda explozi upřímně. Já šplouknutí vody. Takže hele, tady nějaká knížka. Ghost Tales. Oh, bouchání srdce. Utočí, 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 oh no, utočí. Blikaju, blikaju, blikaju. Rychle do skrině, do skrině. Zatvor to, zatvor to. Do skrině? Doufám, že toto je skrině. Slyšíte to? Ne. Ano, jsem asi mrtvá. Co se stalo? Maki je mrtvá, Maki je mrtvá, Maki je mrtvá. Počkej, slyším bouchání srdce. Jo, tamhle to jsou ty kosti od Maki? Ano. Co se... Zamkol nás. To je Maki? Ano, to je Maki. Tak je to MFPčka. Kámo. Musíme tu kameru donést. Ježiš, já vypadám hustě. Jak jsi nás skladala, ne? Ty dveře, ani dveře vás nezachrání, dveře se rozpadnou. Ale ne, ale keď jsi v skrini, tak hej, ale místnost ne. Počkej, takže co jsme dali? EMF5, jo. Pak jsme tam ano, mohli dát, že freezing temps, to si říkal taky, že tady byla teda jako nějaká ta nízká teplota, tak to tam taky dáme. A to musí být minus, to nebylo tolik. Freezing nebylo. Tak co dáme, Spirit Box nebo Ghost Writing, to je co? No Ghost Writing to je to, co mala Maki, jen to, že je prostě ten notísek. Jako kdyby. Tak dáme prostě, Ghost Writing, že... já to tam zapíšu, protože jako... To už asi nezjistíte. No, Discord what kind of ghost we are dealing with, no máme teda najít prostě, jaký to teda bude duch. Počkej, tak počkej, já tam něco donesem, počkej, vy kámo, máte všechny věci. Těch druhů duchů tady? Kolko? No, já, nechce se mi to počítat, sorry, fakt hodně. Wow. Počkej. Okay, čo máš za věci? Počkej, já teďko mluvím s ním, mluvím v tom chatu. Wendy Hooverová se jmenuje. Should we leave? Teď vypadá jak chláp. Počkej, píšu. Nothing detected. Nic se nedetektovalo. Tak něco jiného zkusíme, jo? Tak zkusíme... Vezmi četky, vysi, čo máš o sebe. Where are you? Kde seš, Wendy? Nothing, nic. Ty vypadala jako chlap, než jako ženská. Je skláně, je dospělá. Nic. A seš ženská? Tak když se to jmenuje jako Wendy. Nic se ti nedetekovalo. Co máte u sebe? Aké věci? Aké věci máte u sebe? Já mám EMFko a Spirit Box. A pak mám flashlightu. Termošku. Termošku. Dva, já termo. A však máte malé ghost writing, čo? Ale to byste mohlo vypadnout. Ne, no, možná. A pak UV lampu, ale tu nevím, jak se používalo. Tak třeba to je, zase zpátky. No tak použijeme kameru, zoberme náspět kameru z dola a dáme ji hore. Lebo už víme, kde je. Jen víme, čo je, je to clown. Počkej, tady nejde prout? Jak to zabereš? No, vidíš. Jak to, že tady nejde prout? Nevím. Jak zabere, aha. Ha! Pocor, počkejte, stůjte! EMF. Já se žiju chodit! Kde jste? To je ozajem. Prosím, umřete, chci to vidět v přímém přeznosu. Maki. Počkej, já si s ní chci promluvit. Já, to byl Marek. Musíš jít na místo, kde jsme měli tu. Já vím, já jsem chtěl s ním mluvit. Tamhle, přede mnou, je přímo. Tamhle, vidíte tu postavu? Jo, tady v kuchyni. Červená... Je v kuchyni. Takový... Počkej, já jdu s ní promluvit. Bacha, hejbe se. Má zelený... Bacha, už se hejbe. Nereaguje na Spirit Box. A čo taky zvol? Nereaguje na... počkej. Do you miss being alive? Nič, nereaguje. To není moc hezké, hoši? Už zmizela. Já nevím. Já jsem nevím, prostě. Takže Spirit Box 100% není. Hej, na co byste to třeba typovali? Co by to mohlo být? Jinak, čum ty na to, jakou máme sanity, jo? Máme to na 10 všichni. Wow, super. Nebo, jo, sanity 21%, no to není moc jako dobrý, co si budem, ale dobře, tak něco, pojďme něco zvolit nějakýho ducha, co to teda byl, co byste řekli?
Je po mně, nevím. Počkej, a kde máš, aký jsou duchově? Máš knížku, tam to můžeš zvolit, jak já nevím, já bych zkusil dát, že spirit, nebo ne, to takhle ne, ne, to nedáváš. Jo, tam vidíš přímo evidence, spirit box, fingerprint, ghostwriting. A však když jdete do toho evidence, tak tam si zaškrknete a pod tým máte, že aký to může být. Může to být reverant, shade, alebo oni. Mhm. Podle MF5-ky. Takže co jste tam ještě dali? Ghostwriting a co ještě dál? Já mám MF5 a Ghostwriting a co ještě dál? MF5 máme 100%, takže... Ta určitě, no. Jean, Reverant, Shade, alebo Oni. A mě to už dává, že jenom Phantom nebo Banshee, ale nevím co víc teda, no. Možná, když už tak ten Phantom, než ta Banshee. A já nevím, kde to právě máme jakoby... Kde to máme zvolit? Tady next floor, setup time, use kamera. Ale freezing, kamera. Freezing to není, freezing to nemůže být. Já jenom nevím, kde to máme zvolit, protože mě celkem jako zajímá, ale možná bychom to mohli zkusit ještě jednou, co vy na to, tam jsme všichni najednou. Okay. Tak pojďte všichni sem a jdeme head home. Jedem domů, schválně, jestli za to dostaneme aspoň nějaký peníze, aspoň, že si můžeme něco zvolit, protože, no. Za objektivy dostáváte. Oh, jo, že za objektivy, jasně, jeden jsme teda udělali, že máme všichni prej, aha. Jin to byl. Hm. Takže Maki tebe zabil Jin z lahve. A kde byla ta láhev? To jsem nás prostě zajím, když se o to otřeš. No. Čak, a Maki, co jsi s tím robila? Ale teď máme... Právě můžeme, že nic. Můžeme teďko dát kontrakt na to, aby to byl Grafton, což je nová lokace a je to amatérský. Takže pojďme dát amatérskýho, stále ještě, protože furt jsme úplně to tady mimo. A mohli bychom teda si tam zvolit nějaký itemy, když máme $15, tak no moc toho nebude. Jestli chcete tu sůl. No to je voodoo panenka, co? Dal jsem tam sůl, jo, tak dáme sůl a pojďme, jsem ready. Okay. Já jsem těž. Paráda. Tak schválně, teď to bude úplně nová mapa a uvidíme, jak to teda reálně dopadne. Děláš. Taky to tam vidíš, ale to je jako nějaký typ, když si to načte asi, no. Hej. To je hustý. Hej, jinak tam je ta farma vzadu napravo. Grafton. Farma. No, tak to bude hustý, no. Aaaa, už se bojím. Třeba tam bude duch krávy. Myslíš? Spíš asi okay. Okay, co si každý berete? Já si vezmu... Goldbright. Spirit box si beru já. Si berem, a... ne. Kdo má UV lampu? Jsem UV lampu. Dobře, tak jo, a někde by tady měla být ta sůl, vzali jste tu sůl? To má být ona tu. Jestli jste ji vzali, tak jako super, asi někde tam jako, někdo ji asi čmajznul. Hele, tak jdem se do toho vrnout, jakože nechci nic říkat, ale vůbec nic teda nevidím. No, už tomu víc chápem, už tomu víc chápem. Pojistky jsem zapnul, ta. Co to? Já jsem dostal infarkt. Počkej! MF2? Vole, to prdele. Já chci nějaký světlo. Takže počkat, takže MFko. Tady je 20 stupňů. Ne, nebyla 5, ne, to musí být 5, teda byla 2. 2 je, i když je prostě v okruhu, já nevím. Světlo! Hele, jmenuje se Karen Duferschmitz. Tak schválně. Nothing, dobře, tak chcem se s ní ještě pokecat. Kde pak si? Ještě 3 otázky. Nic. Když nepově, tak nic. Slyšíte jaký divný zvuky už zase? Kolovka. Já slyším jenom tebe. To je jakože, nechci říct, ty scarecrowové venku jsou fakt divný, to jo. Tam ver. Jde? Já ani nevím. Jak jej nemůžeš vidět? Já jdu schválně nahoru tentokrát. Vítě už to bylo. A tak nikdy nevíš, kdy se ti to objeví tady ten duch. 5 stupňů v kuchyni asi. Je, tady jsou na rozdílnový svíčky 4 stupně, 1 stupeň. Aha. 1,5, 4. Ale MF len na 2 bylo maximálně. Na 3. Píči ty vole, já se teďka lekla vás. Ty vole, okay, tvoje... Píšte jméno, jak to volá? Karen. Ježíš, tak to nechcem. Napíšte tady to je 17 stupňů, je v kuchyni, někde bude v kuchyni. Nothing. Nic to nedetekuje s tím spirit boxem. Tady jsou 3 stupně v kuchyni, tady 18. Tady 5, v této místnosti musí někde být. Nic ve skladu, nezabila někoho ve skladu. Co? No, jsou to samé jakože nebezpečné zbraně, hlavně lopata. Ha? Schovali jsme se. Ano. Kolka, vážně? Halo. Tak schválně, kolik je Karen? Nic. Nič. Nechce s náma komunikovat. Takže má nula. Ale zajímavý, tady už je 15 stupňů. Ale tam v té místnosti, tak tam je 1-2 stupně tady.
Tak jako může se to dát, já bych to řekl, že se to dá počítat jako freezing temperatures. Ne, musí být až minus, musí být minus. A co ty víš, teori... třeba... Ghostwriting, lidé, je to ghostwriting. Ano. Pozrite, vidíte? Jo. Ok, takže ghostwriting zapínám, ano, dodávám. Ghostwriting, to se napíše každému naraz, takže... Schválně. Počkej, co jsem napsala? Slyšel. Co mám za tebou makinou? Já se nechci otočit. Otoč se za tebou, otoč se. Kde je? Karen, jsi na nás naštvaná? Já nevidím. Musíš být hodně blízko. Nereaguje. Počkej, nereaguje. Jak jsi star... Už se pohybuje. Nereaguje. Ale 4,5 stupně, 1,5 stupně. No je tam napsáno, že no reply. Ten obličej je fakt hnusnej. Máš ráda ten barák? No reply, stále no reply. Už se zmizela. Tak a už lidi, ani, alebo... ani ne to, nebouchá srdce. No právě předtím bylo hnus. A je úplně maky nastal, že? Já se nechci otočit. A ty bys ses taky neotočil. Nebo to... Co to? O, ne, záslo! No. Hele, ale evidentně se furt neustále teda je tady v, jako v kuchyni, jo? Všimli jste si toho. Uh-huh. Tak počkej, já bych dal možná ten, co to bylo, ten spirit box, ten mi jako nebo, ano. Bylo tam, že no reply, takže já bych dal spirit box, co teda se nám to k tomu dává, takže by to mohl být spirit, wraith, poltergeist, djinn, mare, demon nebo oni, no, takže... Ale spirit to nemůže být, lebo jak je tu nebol, jak je tu bol, tak neodpovedal. No jasně, ale byl tam jakože no reply, a což normálně většinou mám, ti řeknu... Nothing detected. No, a teď mám no reply, víš, což je novinka. Jako možná lebo to jakože bylo jakože výsloveně, že... Peťka, MF5. Co to je za zvuk? Ok, MF5. To byla MF5, ona stojí tuna stojí, no už tu nestojí. Já bych dal i ten spirit box. Vypadá, že to je asi oni, ale já nevím... Hej, nechajte tam to MF5. Já nevím, jestli, jak to máš zvolit přímo, že to je ten duch přesnej. No. Srdce. Je tady zase. Kde? Haha. Je tam? Ok, takže počkej, jdem se s ní pokecat. Jo, je tam. Když nebudu odpovědět, tak ona je tak... Why are you here? No reply. To je hnusný. Proč jste to po ní hodili? Já jsem to po ní hodil. Ty vole, Vašku, nelesem. Lebo jak nelesem, ty se blezeš? Už obidve jsou evidenci zakruškované. Ty vole, kde je? Halo? Ne, kde je? Ona išla sem a urobila, že bam. A odišla. Hele, máte někdo takový to, tu UV lampu? Ne. Já mám. Hoď mi ní, schválně. Já nevím, jak se používá ta UV lampa. Já si to budu rychle zjistit, protože podle toho prej se dá zjistit, jestli má nějaký fingerprinty nebo takhle. UV lantern, right click, turn on or off. Walk near doors close to the ghost room. Ok, tak schválně. Takže. Klikni na to pravým, zhasníme a one. Jo, mám ji zaplout, takže schválně. Byla teda někde tady, jo? A tu byla hlavně, pozri ty, tak asi hned je. Vyslyším. To zmizla, ale ona se spawnuje tuna. Ona se spawnuje tuna. Tu vroh se spawnuje. Vidíte něco nebo ne? Ne, hovno. Ani ty svíčky nehořej, teda nesvítěj. No, nesvítěj, ale hořej. No tak evidentně teda UV lampa nic, ale co ještě máme teda za věci další? Flashlight. Jo, jenom termometr. A ten mi jde jenom na jeden stupeň. A vy máte ještě co? Já už nic. Já mám ještě kameru. Tak je polož. Drž shift, pojď sem. Počkej, jdem se, nepočkej. Daj viac sem. Aby jsme viděli do celé místnosti, kdyby náhodou, tak to plísněme takto. A jdem se na to pozřeť. Mně přijde jenom taky trošičku divný, že jako zatím všechny věci, co jsme měli, tak jako, nevím, nějak jako nereagujou, krom dvou věcí, co jsme měli teď, no. Use kamera dáváme. Ale já nevím, jak z toho odjíst, já už jsem z toho třikrát odišel, ale shiftem. Nevím jak. No tak nic, tak já si tu počkám, kým... Choďte tam někdo a hovorte jméno. Pomoc! No tak já tam půjdu a budu k ní jo, mluvit. Jo, běž tam. Dobře, já budu promlouvat k tomu přes ten spirit box. Promlouvej. Takže, seš dítě Karen? Nereaguje. Dobře, tak asi dítě neví. A zásni tě. Proč jsi zde? Nereaguje. Kala. Kolik ti je? Vypadala se jako stařena. Zasnou. Wow. Nendo, zasní. No dobře, zasínám. Jsem porta. Vidíte jí? Jo. Ano, zasní. Ne, počkej, jestli ji vidíte na kameře, tak to taky je důkaz nějaký, ne? Ne. To musí být orb, to musí být výsloveně orb. Dobře, takže seš adult, nereaguje. Savitar, běž k ní. Běž k ní, Savitare, dělej. Flakni tím kladivem, dělej. Fuck off. Běž k ní, dělej, flakni. Umrý, šatan.
Zmizela. Šatán. Já jsem zabil. Šatán. Šatán. Ale tak já nevím, jako reálně mě nenapadají žádný věci, protože nemůžeme nic, jako žádnýma věc máme nic udělat kvůli tomu, že nemáme za ty peníze. Já bych to viděl na to, že jako evidence bychom tam teda mohli dát ten spirit box, nebo když ten von to, nebo ne, dáme freezing temp. Už jenom z toho důvodu, že možný třeba v té hře tady ten mínus není. A jelikož v té oblasti, kde jsme byli, tak tam makina měla právě jakoby ty nízké teploty. Ale freezing nemůže být z Ghostwriting a MF5, takže to není. Ale jo, not possible, sakra, no not tak possible. Čím to je? Co tam teda dáme? No tak dáme v spirit box. Spirit box to není? Tak možná, počkej, ale možná, že by to mohl být ony, no já nevím. Zkuste jedinou variantu, která by s tím šla. To je ten ony, že jo? Je dobrý, že tam píše k tomu, že type... Reverend, shade or ony. Kam, že to máme typenout, nebo kam to máme napsat, nebo co? Ne, že k tomu ony to píše, že type pig. Že jakože je pig. Jo, takhle. Ale tak jo, tak dáváme teda head home a schválně, jestli jsme to teda uhádli nebo ne, protože fakt jsem zvědavý, jestli jsme to teda uhádli. Moje teorie je prostě taková, že na začátku, jak jsme tam přišli, tak ona se lekla a vyskočila pod oknem a pak zase se... Oni! Fakt jsme to uhádli! Kámo, objektiv 15, objektiv 15, objektiv 1, 2, 3 jsme splnili. A 4 to je jaký objektiv, co to je? No to už teraz neuvidíme, to jsme viděli tam. No nevadí, hele, ale hustý, nakonec jako jsme to teda uhádli. A byl to teda pěkně nechutnej teda ten démon, no. OK lidi, tady bych to asi dneska ukončil. Já doufám, že se vám videjko z týhletý hororov, který bylo, pokud ti hoďte like a uvidíme se když tak někdy příště u dalšího pokračování z další fazmofobie v Minecraftu. Tak zatím, čus.